Dámy a pánové, mám zde vítěze turnaje Muži B, konaného v Ostravě, fajné. Je jim David Linhart. Davide, gratuluju. Děkuju. David, co jsme se teďka dozvěděli, poprvé vyhrál kategorii Muži B a přeskočil dokonce vítězství v kategorii Muži C, které nikdy nevyhrál, takže jdou na Bčko. Ano. Takže příště Ačko? Doufám, že se tam dostanu, ale úplně asi to výhra úplně nebude ještě. Nebude to výhra. Ty jsi junior, Davide? Ještě jsem junior. Takže naděj na mladá naděje, nějaká taková talent? Doufám, že jo. Podařilo se ti porazit teda v podstatě všechny hráče. Ve finále si porazil Martina Kantora. Ano. Poměrem 3-0, pokud se nemýlím. Byl to těžký zápas? Jo, máme. Podle mě už byl trošku unavený z minulého pětisíce jako v semifinále a bylo to trošku jednodušší, než jsem původně očekával. Nějaké tvoje ambice? Tuto sezónu? Tuto sezónu, já jsem taky spokojený s tím, co jsem odehrál a žádný extra, doufám, že se dostanu na Ačko aspoň. A kategorie mužů B, první vítězství, to znamená určitě budeš jít uvrhovat dál a dál. Určitě. Něco v tom smyslu, jakože vítězstvím. A co dál by mě zajímalo u tebe, počkej, já jsem měl jednu otázku a na ně jsem zapomněl. Tak řekněme, tvoje silná stránka. Silná stránka. Řekl bych, že moje hra je rychlá, což ne vždycky vyhovuje těm hráčům. Ale to by mohlo vést to hladu. Dobrá, tak držím palce do dalších bojů. Děkuji. A snad o tobě ještě uslyšíme. Jo, tak mějte se krásně.